Tak zdarec jenom velmi krátký video, který teďka chci natočit, myslím si, že se hodí ho natočit. Jediný, co teďka chci říct, je to, že bych se rád omluvil rychlý rotě, jakožto komunitě, jak Rambaldimu, tak i v podstatě všem ostatním, kdo rychlé, do rychlé roty nějakým způsobem zapadají. To z toho důvodu, že v podcastu, který už je možná i dokonce měsíc starý, hned v tom prvním, tak jsem o nich mluvil, bylo to docela asi nezodpovědný ode mě, protože za prvý jsem měl takový trošku rozváže, rozvázanější jazyk po, po, pár pivkách a zároveň jsem reprodukoval informace, který jsem neměl přímo podložený nebo takhle. A ty věci, které jsem říkal, přicházely od hráčů, který dřív působili v rychlý rotě, se kterými já jsem se o tom bavil, všichni říkali plus minus to samý, ale tam jsem nikde nepodotkl, že to jsou informace, které jsou třeba rok starý a nyní už to v rychlý rotě samozřejmě funguje jinak. Takže já bych se tímhle tím chtěl jenom omluvit rychlý rotě nebo všem, kterým jsem tím videem mohl případně poškodit. Nebyl to můj záměr, nechtěl jsem to udělat samozřejmě zpětně, byla, byla chyba ten záznam zveřejňovat a dávat ho na YouTube. Takže ať je na YouTube i tohle to, aby jsme si to, jsme si to jenom mm, nějakým způsobem všichni uvědomili, že taky prostě dělám chyby a kdyby se to zlé, rozhodně bych nerad, aby, bych nedat, aby tohleto nějakým uh, způsobem zase mělo nějaký další rozepře v té české World of Tanks komunitě, protože to je něco, co určitě nepotřebuje. Myslím si, že Rychlá Rota uh, má, má, svoje místo na poli českých klanů, uh, je to místo, kam se můžou uchýlit začínající hráči, uh, začínající hráči pro nějaké první rady a podobné věci. Takže určitě rychlá rota, říkám, já sám jsem tam nikdy nebyl, ani neznám ty lidi, kteří tam jsou pořádně, měl jsem zkušenost jenom na tom jednom streamu a samozřejmě z toho jednom streamu by bylo asi trošku divný si dělat úplně závěry. Takže jsem chtěl tohleto říct, chtěl jsem se omluvit, doufám, že uh, už se to nějakým způsobem dál nenabobtná ta aféra a jo, tak jo, díky moc všem.